Takže čau, já vás zdravím teď trošku z jiného prostředí, ale to si hned ukážeme. Tak, umřel jsem a protože jsem zase zapomněl, že nemám vůbec postel, tak jsem si spawnul tam, kde minule a nějak tak jsem se ztratil. Takže teďkom začneme od znova, nebo teda jako budu se snažit najít ten svůj baráček, který jsem nějak tak i dokončoval, dokonce jsem tam všechny věci přestěhoval a tak, ale řekl jsem si totiž, že najdu ještě nějaké, pardon, mě to strašně řve. Řekl jsem si, že si najdu dost těch pavučin, abych z toho udělal vlnu. Tak se nestalo, místo toho jsem umřel. A jo, tady je ta pouština, na kterou jsme teda narazili, když jsme šli z toho mesa biomu. Akorát jsem trošku jinde, než jsem si myslel, takže to, co já chci, bude buď tam na tu stranu, nebo tam na to, protože jestli si pamatujete, my jsme natrefili na ten Birchwood a od toho pak jsme někam už šli a tam bych to už našel, akorát já teď potřebuju najít vesnice, s tím jsem nepočítal a chtěl jsem teda najít, teď jsem se úplně zamotal, že jo. Já jsem mluvil o tom, že jak to najít, ten náš baráček, tam byl nějaký potom ten temný les, přes který jsme šli a tak. A snad bychom to měli pak třeba ještě najít, ale nevím, no teď jsem našel tu vesnici, tak uvidím, jak to tady s ním bude. Tady jeden vesničan, můžu kdy tady teď byl, ne? A on je teď zase tam. Asi to je on. 9 kůží za 1 emerald, to se vyplatí, ale já teď momentálně nemám 9 kůží, takže promiň, kamaráde. Ty nabízíš co? Co vy všichni zdrháte jen moc? Tak. No, teďkom nějak uvažuju, jestli to mám ještě furt hledat, nebo se ubydlet v téhle vesničce. Zatím teda možná si vezmu to, co tady ta vesnice nějak tak nabízí. Jestli teda dovolíte, určitě si vezmu tady mrkvičky. Tak. A ještě tady nějak tak třeba. Dobrý. Víte co? Já jenom jsem neřekl, mám teď zapnutý Peaceful, protože fakt jsem chtěl najít ten barák. Bohužel teda nenašel jsem ho. A teďkom ho budu ještě hledat, protože fakt tam ta lokace se mi celkem líbila, takže o to nechci moc přijít, takže budeme teda hledat a snad to najdem.
I když, nevím, no, radši možná teď začnu těžit nějaké to dřevo a zabydlím se tady. Asi jo, nakonec jsem se tak rozhodl. A když tak ten baráček prostě někdy najdu. Nedá se nic dělat. Kdybych nebyl pitomec, tak se to nestane. A možná kdybych nebyl pitomec, tak ani nenajdu tu vesnici. Tak, kolik toho vlastně mám? 7, no. To mi teda pomohlo, tak. A zajdu teda do té vesnice nějak. Ještě se tam porozhodnout, udělat si nějaký meč, sekeru, krumpáč, tak. Takže nemuselo by to být úplně marný. Tady teď možná ještě vysadím nějaké ty sídy, co odsaď mám, ale tak. Dobrý. Tak. A tady takhle třeba ještě zasadím i nějaké ty mrkve. Teda. Tak. A co jsem teďkom chtěl? Jo, hlavně si udělat teda crafting table a nějaké ty styky jako vždycky. Tak. A teďkom si uděláme ten krumpáč a meč, protože chci teďkom zabít nějaké ty krávy, které jsem tam viděl a snad bude dost kůže na to, abych to vyměnil za ten emerald. Z toho mi nevypadla teď žádná. Tak uvidíme, jak to bude s dalšíma. A tady hned 2. Myslím, že to bylo za 8 nebo 9 kůží, teď si nejsem jistý. Nicméně, když to tady pozabím, tak bych na to mohl mít. No, ještě 1 nebo 2, teď si nejsem jistý, tady je kráva, dobrý. Tak. A teď najít toho, kdo to prodával. A já nevím, v kterém byl. Tady ne. Tady nebyl a mohl tady zabludit. Ty jich máš 12, ty máš 31 papírů. No, podíváme se dál k tomu, kdo to prodával za těch 8. Co ty máš za další nějaké nabídky? Nic. Tak. Tady už jsem vlastně byl, ale tak podívám se, co vy teda. Tady, dobrý. Mám 1 emerald, super. Tak. Další věc, co udělám, tak si dojdu k tomu crafting table, tady. A udělám si konečně postel. Trochu naopak, tak. Chce to někdy trochu uvažovat. Tak. A dám si to tady a vyspím se.
Tak. Nevím kolik, jak je tenhle díl dlouhý nebo tak, každopádně už to vypnu, protože se mi chce spát, jen jsem to takhle narychlo spíchnul, než půjdu spát a tak, takže já se s váma teď loučím a u dalšího videa se s váma se na vás zase těším, takže čau.